Ahoj štíři, máme tady březen 2024 a co to pro vás znamená? Bílí štíři, je to pro vás zajímavý měsíc. Tak, víte, že v první polovině měsíce budete pod vlivem novoluní v rybách, které je 10.3. Je to takový předěl toho roku, protože slunce a luna jsou v rybách a je tam také Saturn, to znamená vaše karmické téma došlo nějakého vrcholu. A teď, milí štíři, vy jste v období, ve kterém na vás čeká láska, nebo byste měli něco s láskou kolem tohoto období podniknout. Můžete třeba, jestli máte partnera, tak naplánujte nějaké společné aktivity, co takhle dovolená, někam si zaletět, někam odjet, někde úplně mimo ostatní lidi, a jenom si užívat jeden druhého, koukat na nebe, čumět si do očí a být prostě úplně v pohodě a šťastný. A jestli máte děti, tak se jim věnujte, protože štíři, stále vám připomínám, že vy máte karmu dětí. To znamená, že rodina, partneři, děti, jejich děti, to je jedno, věnujte se jim. Ve druhé polovině měsíce budete pod úplňkem ve znamení vah, milí štíři. Bude to takové přemýšlecí období, protože vás čeká zajímavý úplněk příští měsíc, tak teď spíš přemýšlejte, jestli vám něco nevyhovuje. Ano, chystá se změna. Ano, jestli vás někdo prudí, tak ho příliš neberte. Na pomluvy nehleďte, přemýšlejte, meditujte, dělejte si dobrou náladu, spravujte si dobrou náladu, žádná zpráva není zlá a já vám přeju hodně štěstí. Ahoj!